Takže čau lidi, já vás vítám nové videa, a zahrám si dneska toto a zkusíme sola a já si dám takovou challenge, že budu moct hrát 4 zbraně, zelené zbraně, modré zbraně, pak epic a legendary a mythiky. A ještě jaké už budu moct brát, třeba zelené nebo modré, tak ty už budou mít vyplněné, tak ty už můžu i brát. Tak lidi, jdeme na to. Počkejte. Dobrá. Počkejte lidi. Tak dobrý. Konečně vidíme. Tak. Já vůbec nevím, kam bych mohl jít. Šel tady. Sice je to blízko nejtypko, ale já budu tady. Kámo, už mám teďka šefa, já budu tady. Aha, tady. Tak já jdu tady. Bohužel. Já nemůžu. Týpej po mě ne. Týpko nech prosím. Buď tak hodnej, kamarád. Prosím, že tady bude nějaká 4 zbraní aspoň. A prosím zelená. Zelená bude pak. Krásně. Tak, dobrý. Já nevím, kde je takový ten tresor, jak se to jmenuje tady. Neznáš nic. Ne, já nemám našel zbraně. Nebo lidi, víte, co já to vzdávám. Vzdávám to lidi fakt. Sorry, ale... No. Lidi, pokud mi se dojde teď nějaký můj hejter, tak si podporujete, když já jsem mohl koupit, to jsem píčku, že? No kde je? Aha, nahoře.
Dlaczego już było? Snajper moja licencja była. I Bobby się po mnie snajpi. Nie mam wejść mnie akurat. Wiesz, o lidi. Ja nie wiem. Jest drewno lecimy. Creep, oh, I'm with that eater. Look around, stay low, make sure they don't see. Catch some bad. Będziemy mega moc robić tego ryneczki. I to dajemy. Lič chyba, že použít tady tuto dobrou broku. Si dám. Chci mít full na full. Nebudu mít full na full, ale budu mít aspoň to. Ne. Hajzi. Ne. Ne, já ho zabiju. Já jsem už zabil vlastně. Tak nic.
pomocníku. Jak vidíte lidi, tak asi se mám načet někdy jeden v autě. Bravo dítě. Vidíte, že mám fanoši největší, tak děkuju. What the fuck? Frankfurt Creek, walking with that heater. Look around, stay Komu? low, make sure they don't see you. Catch some bad walk down, face 'em with that heater. The devil under your feet, you're on your way to see him. Frankfurt Creek. To je debil fucking pomocník. Oh! Pomocník. Ostrovy našel líbí. No, už tady snajpí nějaký koks. A já ani nevím s kama. Možná vím. O, tak já jsem zachránil. Ne, já se rozjet autem. Tady? No, tady. Teďka. Pomocníku, jo, házejte tam. O 106. Já nemám naboj, sakra. Pomocníku. Hej. Zdra. Už mi má ne. Možná nevidí.
prošel lidi. Prostě nějaká kaníčka nebo něco. Često, prosím. Karček. Aspoň něco lidí. Teďka tam nechci zbraně, ale kaníčka. Já utíkám, já bojím. Jestli chcete víc takových videí, tak dávejte nějaký odběry a tak dále. A chtěl bych už streamovat na počítači a vlastně mě to baví a budu natáčet takové videa a dajte mi like, odběry a tak dále. Mám blbou zprávu. Potřebuji na záchod. Tak. Pardon lidi, ale já fakt potřebuji. Fakt lidi, fakt mega pardon, ale já potřebuji fakt. Tak teďka bude hrát můj bratranec, jo, a bude i mluvit. Čus lidi. Už odešel ten nubák, jsem tu já, ten expert. Pardon. Hra vůbec zadám nějakou challenge, myslím, že ne. Dobré. Co tu máme? Dobré. Pardon. Dobré, takže jdeme na to. Ok, tam mají 2 týpci medailon, 5 budou fightit. Já jsem taky youtuber a tiktoker. Můj TikTok Fortnite Tomon Girls, určitě mě tam dávejte follow, díky. A můj YouTube kanál Tomáš hraje, taková zelená-černá ikonka. A dejte mi tam odběr a všude lajky, díky za podporu. A mě je typek. Víte, co to měla, dám tady zabolu, dobré. To je můj setup, on je u mě, tak to. Dobré. Já divně podložku dám. Šterby. No scope z 1 metru tu dal cápek. To je ta blbostka. 4krát. Okay. 3 lidi. Já a 2 lidi. OK. Já a 2 lidi ještě. OK, let's go. OK, mám zónu. Ale nemoc matera. OK, typek. To bych netrefil. Neba. Capek. Ok, je dobrý. Oh no. Čekaj, kde je?
Tamhle je ten jeden, ale kde ten druhý, no? Je za mnou. Ale víte, co je dobrý, že mám dobrou zónu, mega dobrou. Tam je. Ne! Ty voda. Má srdíčko. Tak nic nebude mít. Asi. Ne. Mají označenýho. Já nemám matro, já jsem na nule. No, kamo. To je teďka o nervy. No, ještě mi jde zónu. Ten týpek. OK. Jsou 3 lidi a jsme proti 2. OK, to bychom mohli dát. No ale já nemám matro, klasika ty bogo. Já si fakt musím natěžit, dělej. Čekej. Momentos. Tu je týpek. Co tu chodí? OK. To je hodně malá zóna. Já jenom na 3 postavení. To už jde? Po 10 bere zóna. Po 10. Si děláte stranu. Tak lidi, to je hodně děsný. Nemám zónu. Ale on je blízko, on je nějak nade mnou jeden týpek. Tam jsou strašně dobrý věci. On je tam? Jak jsem to udělal? On je tam. Vidíte ho? To snipu. Kámo, to je... OK, teď už hádám. Takže čau lidi, už jsem tady. A jo, jsem to já. Takže takže tady toto by bylo všechno pro toto video, hej. A dávajte lajky, odběry, všechno, či něco napadne. Prosím, nedávajte dislajky. Fakt moc, prosím lidi, prosím vás. Dávajte mi lajky, odběry, prosím. A natočíme třeba další video. Dneska večer u bratrance možná budu spát. Pokud budeme hodní, se tam nese ještě jeho mamky. Báčo, sorry, ty vypadáš hrozně. Ale jsem ohlasuji na to video, jinak nevím. A lidi, čemu to bude všechno, tak čau. Zdárec na baráč.